ty svině. Se tady rolí pořád další. Sakra, ježiš, co se to tady stalo? Rozbil jsem plot, ne, nerozbil jsem plot, nějak se to tady buguje. Tamhle rychle ještě jeden, no, tady mezi oči, no, tamhle to dostane do palice. Chytrák, tamhle, tyjo, nějaký jsou smilej, tak mezi nohy, do koulí, do prdele, do palice a zbytek umlátím. Tak, ukažte se, kde jste? Tady, na tebe hodím granát. Sakra, nestrefil jsem se, sakra. Profesionální zabití. A tebe umlátím. Tak. A ještě tamhle jsou nějaký ty plesnivý šunky. Cípni. Tak. To vypadá, že už je všechno. Takže ahoj lidi, tady je šílený Dan. A ukážeme si dneska nějaký takový modeček. A jmenuje se... To jsou ponožky Fimlara! Ale fuj, ty jsou plesnivý. Jmenuje se to Crafting Dead. A tady je to. Můj host. Mezi oči. No počkat. A teďko vám ukážu nějaký... Tohle je hustý, počkat. Jo. Viděli jste to bylo divný? No, to nic. Ukážu nějak tenhle mod, co v něm je, ale nebudu ukazovat za tolik věcí, jak se vyrábějí, ale hlavně, jak funguje. Ale nějaký věci, co se tady dělá, ty základní ukážu. Takže základní věc, když vidíte zombíka, tak vždycky mezi oči. Sakra, vyplejtoval jsem na... zase Fimlarovi ponožky. Tak počkej, ještě jeden pokus. Takže když vidíte zombíka, máte pušku, tak takhle zamíříte. Smrdíš! Sakra, nestrefil. Smrdíš! No konečně. No, zamíříte a střelíte. Zombíci tady. Počkat, já něco zkusím. Když vezmu normálního zombíka a dám ho, no, tak tady je takovej, hnusnej. Tak to bylo rychlý. No, normální hnusnej, to nechci. To hodím jak Fimlarovi ponožky. To je divný. No nic. Jsou takový, jo, třeba jeden je takovej, to je Gandalf, jo, tak já vám je tady ukážu, takže jsou takový. Tady to je žlutá plíseň, tady je plíseň lesní, tady je plíseň polní, to já nemám rád. No a tady jsou různý zombíci, jinak když si vezmu tady kulomet, no, tak můžu je tady takhle vystřílet, vidíte, já jsem nesmrtelný, takže na mě neutečí. Tamhle nějaký bezdomovec, vidíte? Vidíte ty bezdomovce? Počkejte, tamhle to. To prase spadlo z křoví, jo. Ježiš. No nic, takže ukázali jsme si zombíky. Jinak. Nové věci jsou tady. A máme tady nějaké pušky, nějaké žrádlo. Nemůže se toho vzít sták. Tady je plesnivý jabko. To rostou na stromě takový hnědý jabka. Tady jsou čepice, noční vidění, a lékárničky a tak dále. Batohy, to zdáte. A jídlo. A tady to vám za chvíli ukážu, co dělá jinak. A tady jsou jiný bloky, tady to je třeba silnice. Můžu ukázat, jak ten blok vypadá. Takhle, ale to tady nechceme. Počkat, já si nemůžu tomu odelat. Jinak tohle je takhle. Jo, jinak žádný biomy nebo nějaký novinky, že by byly jinak tyhle lesy udělané nejsou. Fuj, to je hnusný kaktus. No a jak jsem říkal, žádný jiný věci tady nejsou. Tady je džungle. Tak, si poraď slez dolů. A tady je můj domeček. A tady jsem zjistil, že když něco hodíte na zem, tak ono to takhle spadne. A tady se to jmenuje, a když pravou myší kliknete, tak to vezmete. Třeba se to takhle jmenuje, jo. Fuj, tam je nějaký brok, vidíte, on na mě jde. Jich víc, pomoc, rychle do bunkru. Viděli jste ty brouky, jak po mně lezly? Musíme rozstřílet. Chcípni! Fuj. To bylo hnusný. On prolezdí. Evakuace!
Evakuace, rychle, pryč. Tak. No, to jsou tady problémy s puntíkama. Máte tady granáty, co když hodíte, tak vybouchnou asi 2x méně než Creeper, nebo 1,5krát méně než Creeper a neničej bloky, jo, takže můžu tady takhle rozhazovat, jo, nějaký pašuk a nic se nestane, jenom takový prnutí to je. Pak, když chcete enchantovat nějak jakkoliv zbraně, teda ne enchantovat, přidávat třeba zaměřování a takový blbosti, tak si vezmeme zbraň, klikneme sem, tady ji dám, jo, ježiš, kam spadla. Tak třeba dám tuhletu, dáme ji sem, tady si je točím dokola, což je zase nějaká uchylka, nevím proč. Počkej, jestli kdyby náhodou mi to nějak spadlo, jak tam ta puška, jo, takhle. No, dáte to sem a sem se dává ještě nějaký věci a sem tady je držáky určitě, tady jsou nějaký jídlo do toho asi, zaměřování a tady lepší ten stříleč. Pak to vezmete, ono se to automaticky jako k tomu přidá a třeba vidíte, mám zaměřovák. Jo, třeba, jak bych to řekl, tak jdeme vykrást banku, jo, tady budou třeba houseři, tady takhle banka, tady budou ty lidi a tady bude obchodník, tady nechal někdo zase nějakou flašku, fuj, prasata tady. Tak, no já vám to ukážu, mám vylepšenou pušku. Vykradu vás, sakra. Bojte se! Sakra, jen počkejte minutku. Šcipni, ty hajzle, jeden útek, ty. Jo, tady seš. Tak, se tu, hej, já jsem ale dobrý střelec. Dej mi všechny peníze. Jsou za mnou. Tak, to jsou ty peníze. No, když na to kliknete pravým, tak vám se to jako dá, takže já to mám asi v inventáři. Jo, tady to je. Jinak, ještě nějaká poslední věc. Nebudu ukazovat moc, jak se co vyrábí. Tady jsou náboje, ty musíte mít do každé pušky jiný. Třeba na 10 vystřelení, jo. A tady jsou vždycky dobrá věc, prošlá. A tady jsou nějaký bloky, který dáte na zem, oni se zamaskujou stejný jako ty okolní. Třeba když sem dám ten blok, tak bude vypadat jak písek. A dává jednou za dlouhou dobu nějakou věc. Tenhle mi utek z té banky, tak ho doděláme. Třeba mi to tam položí nějaký jídlo hnusný. No a to je tento mod, jinak. Ještě by mě zajímalo, jak útočí na vesničany. Vesničany, žádný jiný vajíčka tady nejsou. Jo, tady. Takže vesničani, tady je zase noc. Jinak, teď jsem napsala tě den a zdál se mi, že se skoro nic nestalo. No a tady jsou kamarádi spolu, vypadají úplně stejně, že jo, tohle bude rozhodně normální člověk, já si myslím, že tohle po ulici chodí, když jdete ráno do školy. No, že jo, že je to úplně stejně jako klasický lidi, takže to tohle nezautočí, což je trošku divný. Jsou to samý růžový, ježiš. No tak tahle partička je trošku divná, no, já už to nechci vidět, to je moc ubohý. To taky chci mě. Tak teď dáme trošku pár víc zombíků a dáme se vesničana. No jsou postižený nebo co? Tyjo, tak za to teď jsem se naštval. Tohle je. Jinak, oni mají damage, nejlepší puška je samozřejmě taková, ne kulomet, ale tato. Pink. A zabijete to třeba i na dálku, jestli mi nevěříte, tak tady to ukážu. Na dálku na 1 střelu. Třeba do zadku, mezi nohy, to vždycky bylo více než 4 hodiny. Jsem zase tady, počkat. No a jak jsem říkal, to už je stejně konec, teď bude to vypnout, takže jako, jo. Ahoj, ale jenom ještě řeknu, že puška, si tady přečtěte, jak se jmenuje, to je úplně nejlepší. A tady, jak jsem říkal, máte ty zbraně, jinak bloky máte jenom věci takový,
Jo, takovýhle novinky, jo. Takže moc si stáhněte určitě, stavte tyhle domečky, samozřejmě jděte vykrást banku, no, úplně inteligentně, jo, bojte se, no, tyjo. A jako není to zatěžený, že je to všechno složitý, je to tady pár, samozřejmě na sebe neútočej, jo, je to úplně klasický, jo. No, tady to hodím na zem, vidíte, nic se nestane a to by byl konec, stáhněte si to, zabojte se zombíkama, to už jsem říkal, no, tak a čau. Sakra, ne, útočí na mě zombíci, rychle, sakra, vezmu si tohle, no tak, počkej, 1, 2, hop, musím se strefit, myslím, že se strefím, počkat,